Proč chce na most? To je sebevrah. Proč chce na most? On je sebevrah. No tak je sebevrah, vole, no tak ho tam dovez. Čede, to ne, já to nebudu podporovat, vole, však skočí do vody, se nezabije. Ježišmarja, víš, jak se to říká, náš zákazník, náš pán. Prostě se líbí, jak to Beti vrašuje, vole. Ale hrozně. Beti vrašuje. Je, to jsem pokazil. Je. Ne. DJs, já jsem vás tak pomrdal, chlapi, já jsem vás tak pomrdal. Ty jsi takový laker. Ne, já jsem tě pojebal, že jo, já jsem tě tam odříz hrozně. Ne, ty jsi laker, vole. Chat, chci klep do chatu. Ty jsi lakýrka, vole, ty jsi lakýrka. Ne, taky tě nebudu sledovat, když budeš prcet metu. Na lakuju tě, vole, na lakuju tě, smrde. Na lakuju tě, prde. Jej, Matthew vyhrál, šikovnej, Matthew, děkuju. Super. A čekám, ale to tady. Teď to ti tam trvá do piči. Já klepu řízky, nemluv. Tak to tam nevíš, že je po těch kamenech. A jít po té zdi nahoře. Vrum, vrum, no. Marofaka. No debile. Kde je další? Matrona dřív, čekám na tebe. Ty vole chlape, já si hraju na balvánek. Matthew, já jsem zde. Matthew, to nemusíš. Tady, tady čo Matthew? Ahoj. Ahoj. Ahoj, já jdu k tobě. Wrong way. Kámen, zde, ne asi. Hrdin, drž píču, Daniele. To je naprosto seriózní, vole. Nicméně, můj milý čede. Ale drž hubu. Doslova... Jsem jasnej, Virgin, podívej se na mě, kdo by mě chtěl, vole. Hruza. Nicméně jsem chtěl konečně ukončit stream chat. Milý Matýsku, ano, chci tě brcat. Jej. Mějte se někdy nejvíc. Musíme, někdy musíme takhle udělat ohně v realitě, ty vole. Come on, yes. Yes. V letě v Předokromes, tak dáme... Přijede Žako, přijede Volvo a přijede David. Kámo, ale Bože. Reálně bych dal, kámo, hrozně někde. Dáme já taky, ty vole. U Matthew. To bude určitě taky. A uděláme reálnej oheň prostě za... Udělejte bordel! Za, pozadí uděláme na posteli, uděláme tam oheň. Jenomže já se bojím, že jediný, kdo je schopný udělat oheň, aniž by shořilo všechno ostatní, tak jsem já, ty vole. Ne, ne, já. Vole. Já jsem scout doslova. Matthew by šel podle pravidla, udlejme bordel! Kroník by ho následoval a Dave je takový kokot, že ten by to ani nedal, vole. Máš problém. Dám to mi celou dobu, znásilňoval. Já jsem totálně clueless, vole. Dělej polož tu mrtku, ty debile, ne? Aha. A to jsem si to strčil do prdele, vole, nebo? Co jsem s tím udělal? Budu si představovat, že jste to vy. Konkrétně Volvo, když vypíchne... Volvo, když vypíchne nějakou píčovinu, co řeknu. Chlape, však nedělej, to bylo jenom cvičný. Dojeď na místo určení, vole. Dobré. Ty pičo! Babo! Do piči, chlapi! Vy jste to úplně dojebali, vole. A drifty, pičo, drifty, vole. Já jsem DK, vole. Víš, co to znamená? Jsi normálně kretén. Ježišmarja. DK, nepleť se mi kurva, dělám drifty, vole. Kámo, pec. Ta hra je taky chytrej, jde... No pí, to je hrozně citlivá tam již. To bude v ovládání, ty debila. Tam jen ovládání, a jo, kokot. Není to v ovládání, chlape. Dobré, drž hubu, Volvo, vole. Budu si představovat, že jste to vy. Konkrétně Volvo, když vypíchne nějakou píčovinu, co řeknu. A ty jsi taky chytrý jak svině, vole, jdi do píči. Mám nervy. Děkuju za radu, ale vole,
Já jsem přece hrozně chytrý člověk, takže já jsem to věděl, jakoby. Kde je stůl, mi řekni, ale. Kam si myslíš, že běžíš? Nebudu muset úplně. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Chlapi! Já to prcám, já nebudu mafián, vole. Romila třeba, tak se to blbě jako skloňuje, že jo? Jakože podle mě nejlepší jméno je Boeing 737-800, jo, ale jako... Díky. Kam ještě jednu hezký drop to nevadu do píči, vole. To nebylo vtipný, to fakt jako zapolilo kam, já vůbec nemám náladu, vole, tohle poslouchej. Krásná hudba, Volvo. Bicí, který stopám vysoko.